Ahoj kluci a děvčata, já jsem Aleš. Většinou mi ale říkají Píďa. Představte si, že k vám přijedou na návštěvu příbuzní a zajímají se o to, co je u vás v okolí pozoruhodného. Jistě si hned vzpomenete na hrad, nějaké to muzeum nebo zoologickou zahradu. Ale co kdyby vás navštívil někdo, kdo docela nic neví, nejen o vašem městě, ale ani o naší zemi, totiž jako o zeměkouli, myslím. Vždyť i vědci, kteří znají skoro všechno, si myslí, že by nás někdo takový navštívit mohl. A taky jsme se pokusili vybrat pro vás pár zvuků, které by co nejvíce vypověděly o naší planetě a životě na ní. To přece může být docela zajímavé i pro nás, kteří na ní žijeme. Kdybychom se chtěli pochlubit znalostí historie naší planety od okamžiku jejího zrození, měli bychom asi začít zrození celého vesmíru. Dnes se většina vědců shoduje v tom, že na počátku všeho byl jakýsi velký třesk, no něco jako výbuch. Tak velký, že si to ani nedovedeme představit, natož vyjádřit jej zvukem. Pak následovalo dlouhé období ticha, během něhož se vytvářela naše planeta a její atmosféra. Každá z forem pozemského života potřebuje ke své existenci vodu. Za zvukového doprovodu kapek častých dešťů vystoupil před miliony let ze světového oceánu na souš první živočich. Pravděpodobně to byl některý z prapředků dnešních obojživelníků. Za ně na naší zvukové pohlednici Země vystoupí žáby. Někteří živočichové zůstávají a vyvíjejí se dále v mateřském oceánu, nebo se do něj zase vracejí. Poslechněte si zvuky, jimi se dorozumívají velaryby. Jiní tvorové však našli příznivé podmínky k životu v pralesích a rovinách pevnin. Někteří se naučili létat. To byl hlas kukačky. A to zase křik racku. Další tvorové využívají k hledání obživy i záchraně před nebezpečím svých rychlých nohou. To, co jste slyšeli, byly hlasy opice a tygra. Doposud do přírodního vývoje na Zemi nikdo nezasahoval. Lidstvo ve srovnání s trváním Země existuje jen několik okamžiků, přesto ale dokázalo změnit svou planetu k nepoznání. Některá plemena zvířat i rostlin využíváme k jejich i vlastnímu prospěchu. Jiná na soužití s člověkem doplatila. Proto si hlas vlakovlka, ptáka mola a desítek dalších zvířat již poslechnout nemůžeme. Jsou nejnebezpečnější zbraň, rozum, jsme se ještě prostě nenaučili ovládat. Díky jemu však vznikly i výtvory, na něž jsme právě pyšní. Ať je to již samotná lidská řeč, složitá technika,
nebo naopak, taky mě odlišená směs zvuků, jako je klavírní hra Jiřího Maláska. Tak slibný vývoj dosud nejdokonalejšího díla přírody nebylo škoda zmařit podobným výbuchem, jakým to všechno začalo. Zásoby bomb, které lidé proti sobě navzájem nahromadili, nepřestávají tímto osudem hrozit. Dokud nevyužijeme schopnosti řeči, abychom se vzájemně domluvili a ruce, které mají dar tvořit, si nepodáme na znamení míru.